Vítám vás u dalšího barandovského tajemství, tentokrát u tajemství Karla Haschlera. Stará Praha z přelomu 19. a 20. století měla své kouzlo, které by jí mohlo nejedno město závidět. Pod Pražským hradem vedly zámecké schody hluboko do spleti malých uliček. Ty se rozcházely a navzájem zase prolínaly, aby se společně sešly v obětí u nábřeží Vltavy. A když se setmělo a na město padla mlha, rozsvítily se pouliční lampy, aby ukázaly cestu domů zamilovaným studentům a zapomenutým flamendrům, kteří propili zbytek svých peněz a důstojnosti. No a právě sem do těchto časem oprýskaných uliček jako malý kluk pravidelně utíkal z domova i jeden malý chlapec. Počkal, až jeho rodiče usnou, prolezl oknem do dvora a poté se až do rána potloukal ulicemi a nasával atmosféru podřimujícího města. Ten chlapec se jmenoval Karel Haschler a v té době ještě netušil, že se jednou stane slavným písničkářem. Moc dobře ale věděl, že jakmile se vrátí domů, jeho tatínek sáhne po řemenu, aby ho za jeho noční toulky bolestivě potrestal. Narodil se 31. října 1871 na Zlíchově. To byla část Prahy na pomezí dnešního Smíchova a Hlubočep. Jednalo se vlastně jen o jednu dlouhou silnici, podél které byly vybudované domy převážně pro dělníky. Jeho tatínek Antonín byl vyučený kolář, ale protože přicházela moderní doba a lidé používali stále méně povozů a kočárů, nechal se zaměstnat v nedaleké sklárně. Později se k němu přidala i jeho manželka Marie. Oba rodiče byli po celý svůj život zvyklí tvrdě pracovat. Otec navíc po večerech vypomáhal, kde se dalo, a maminka si ve volném čase přivydělávala jako pradlena. Přesto si ani jeden z nich na život nestěžoval a přijímali ho takový, jaký byl. Právě díky jejich těžké práci trávil malý Karel Haschler většinu času mezi dělníky a obyčejnými lidmi. Poznával jejich osudy, šťastné i smutné životní situace. Líbila se mu jejich hrdost i vlastenectví, se kterým se každé ráno vydávali vstříc novému dni. Jeho samotného od malička přitahovalo herectví, kterému se chtěl věnovat. Jenže když se svým nápadem svěřil doma, tatínek jeho smělé plány okamžitě utnul a dal mu jasně najevo, jak jeho život bude vypadat. Nejdřív se jako každý správný muž vyučí poctivému řemeslu a až bude mít jistou práci, může se věnovat něčemu, co ho baví. A tak se Karel vyučil rukavičkářem. Už během studia, ale často proti vůli svého otce, po večerech utíkal do divadla Pavla Švandy, kde získal své první stálé angažmá. Haschlerovo divadelnictví mělo vždy velmi blízko ke kabaretu a on sám byl hluboko ve svém srdci kočovníkem, který nikdy v žádném angažmá nevydržel příliš dlouho. Ze Švandáku nakonec odešel už v roce 1897 a rozhodl se, že jeho další cesta bude směřovat daleko za hranice hlavního města. Na nějaký čas se usadil v jihočeském Táboře a pak nastoupil do Národního divadla v Brně. Ani tam ale dlouho nevydržel. Jeho další kroky ho zavedly až do slovinské Lublaně, kde se stal velmi oblíbeným interpretem oper a operet. Jeho srdce ale patřilo Praze a tak se do ní na přelomu století vrátil a nastoupil rovnou do Národního divadla. Osud mu v té době postavil do cesty talentovaného hudebního skladatele Rudolfa Antonína Frimla. To byl muž, který ho vlastně svým způsobem navedl na dráhu písničkáře. Sám v té době slavil velké úspěchy se svými písněmi Závišovými. A Karla tehdy zaujala síla krátkých melodických útvarů, které mu umožňovaly se rychle vyjadřovat k tomu, co mu zrovna leželo na srdci. Oba pánové se naprosto skvěle doplňovali. Oba rádi improvizovali a dokázali si velmi rychle získat publikum. Frimmel se nakonec prosadil ve Spojených státech, kde se natrvalo usadil. V Praze po něm zůstala jen jeho sestra Zdeňka, do které se Karel Haschler bezhlavě zamiloval. Zdeňka byla, stejně jako její bratr, vynikající klavírní virtuózkou. Své ano si řekli 31. března 1908 a brzy na to se jim narodili dva synové, Karel a Zdeněk.
Vedle stálého angažmá v Národním divadle se Karel Hašler stále víc věnoval svým písničkám a hraní v kabaretech. Ještě před svým prvním koncertem bral často kytaru a chodil mezi dělníky na břeh Vltavy, kde jim zpíval nad žbánkem vychlazeného piva. Jeho prvním čistě písničkářským vystoupením byl koncert v hospodě U Slona v roce 1908. Byl to vlastně večer, kdy se zrodila Hašlerova legenda. Lidé si jeho chytlavé písničky okamžitě zamilovali a netrvalo dlouho a jeho jméno si šeptala celá Praha. Po starých zámeckých schodech, po schodech z kamene, po starých zámeckých schodech, po schodech z kamene. Každý večer pana chodí, za ruku se s hochem chodí, srdce má zmámené. Každý večer pana chodí, za ruku se s hochem vodí, srdce má zmámené. Srdce má zmámené lásko, srdce své z mramoru. Srdce má zmámené láskou, srdce své z mramoru. Když měsíček večer vzchází, pan Alojsí doprovází po schodech nahoru. Když měsíček večer schází, pan Alojsí doprovází po schodech nahoru. Zatímco hospoda praskala ve švech a všichni hosté Hašlerovi nadšeně tleskali, v zadní části sálu stála tajemná postava, která jejich radost nezdílela. Byl to písničkářův otec, který si sice synův koncert nenechal ujít, ale po jeho skončení byl vzteky bez sebe. Místo toho, aby Karlovi pogratuloval, tak o něj ve vzteku zlomil svoji fajfku. V následujících letech se Hašler stal vyhledávaným umělcem, který vyprodal jakýkoliv prostor, ve kterém se rozhodl vystoupit. Vedle Národního divadla stále častěji koncertoval v malých, zaplivaných hospodách, kde se dávali obyčejní lidé. Dělalo mu radost, když viděl úsměv v jejich unavených tvářích a jiskřičky naděje v očích, které přes den sledovaly smutný svět kolem sebe. Jako svoji domovskou kabaretní scénu si vybral pražskou Lucernu, kterou v podstatě řídil až do roku 1923. Jeho bujarý noční život měl však neblahý vliv na jeho soukromí. Jeho manželství se Zdeňkou se začalo rozpadat. Nebylo žádným tajemstvím, že kabaret brala jako podřadný žánr a nebyla nijak nadšená z toho, že mu její manžel propadl celým svým srdcem. Všechno se nakonec vyhrotilo v roce 1916. Unavený Hašler po celonočním flámu tvrdě usnul a zaspal své představení ve Zlaté kapličce. Okamžitě ho vyhodili, což bylo pro Zdeňku jasným znamením, že by ho měla opustit. A tak si zbalila své věci a odstěhovala se mimo Prahu. Začátek první světové války probudil v Hašlerovi jeho provokativní a vlasteneckou stránku. Založil kabaret Rokoko a s ním dlouhé měsíce cestoval po českých krajích a zpíval své písničky lidem, kteří by se jinak na jeho představení do hlavního města nikdy nedostali. I jeho repertoár doznal značných změn. Stále častěji se ve svých textech pouštěl do aktuálních témat a problémů, které měl každý Čech s válkou spojené. Sám později přiznal, že to byla jeho forma bitvy a odporu. Během přesunů z jednoho města do druhého dokázal složit i několik písniček, které vždy tnuly do živého. Tomu kromě talentu umožňovala hlavně jeho schopnost umět se vcítit do toho, co prožívali běžní lidé.
Karla Haschlera nešlo přehlédnout. Vědomi si toho byli i filmoví režiséři, kteří mu mnohokrát dali prostor ve svých snímcích. Těmi nejznámějšími se v době němé éry stali Varhaník u svatého Víta a samozřejmě také Slavný batalion. V něm Karel Haschler jedinečným způsobem stvárnil hlavní postavu doktora Uhra, který se pomalinku, skleničku po skleničce, upíjel k smrti. S příchodem zvukového filmu se Haschlerovi už tak známé písničky dostaly k dalším posluchačům. Už v prvním filmu Tonka Šibenice zazněly rovnou dvě jeho písničky, Když v Praze padá bílý sníh a Hradčany krásné. Jeho nejznámějším snímkem se stal v roce 1932 film režiséra Svatopluka Inemana Písničkář. Scénář k němu si napsal sám Haschler a jednalo se vlastně tak trochu o jeho životopisný snímek. Ve své době se jednalo o celkem jedinečný počin, který později zůstal v paměti diváků hlavně díky písničkám, které v něm zazněly. Tou nejslavnější se stala nezapomenutelná Ta naše písnička česká. Песничка ческа, то є так гезка, так гезка, так як вона роза квітничка, і росла та наша пісничка. Аж це та пісничка стратить, покушниць не буде мій, ясні нам замине часні hudba posiluje a dodává odvahy.
30. léta byla v Haschlerově životě jeho nejkontroverznějším obdobím. A to hlavně kvůli jeho sympatiím vůči českým fašistům. Svými rodiči byl vždy veden k pečlivosti a řádu, což se nakonec projevilo i v jeho politických názorech. A pak přišla druhá světová válka. Karel Haschler byl tehdy čerstvě zamilovaný šedesátník. Na oslavě svých kulatin poznal o 31 let mladší Němku Lotu. Ta postávala tiše opodál a sledovala Haschlera, jak hraje na klavír tak dlouho, až zjistila, že s ním chce prožít zbytek života. A Karel s tím souhlasil. Nejdřív se tedy musel nechat rozvést, což byla věc, na kterou do té doby nijak nespěchal. Z příprav svatby ale nakonec sešlo. Byla to doba, kdy Němci každou žádost o sňatek podrobně zkoumali a svazek mladé Němky a stárnoucího Čecha, který byl známý svým provokováním, se jim moc nelíbil. Stejně tak byli nespokojeni i s Haschlerovou tvorbou, která nahradila zakázanou českou hymnu. Tajná bezpečnost si ho dokonce nechala zavolat na kobereček, kde mu zakázala vystupování na veřejnosti a šíření jeho písniček. Zvláště těch, které by v Češích mohly vzbudit pocit, že jsou s okupační armádou v něčem rovnocení. Jenže to Haschlera dobře neznali. Ten nejenže se nezalekl, ale začal vystupovat ještě častěji. Musel sice zapomenout na osvětlená pódia kabaretů a divadel, ale útočiště našel jako vždy ve svém životě v hospodách. Většina jeho písniček byla vlasteneckých a některé, které mezi lidmi už zlidověly, upravoval tak, aby si z Němců utahovali. Protože rád improvizoval, lidé na něj rádi chodili opakovaně a jeho písničky se tak mezi utlačovaným národem šířily jako lavina. A v okamžiku, kdy se člověk stane takhle slavný, musí počítat s tím, že se někde za jeho zády objeví člověk, který mu bude chtít uškodit. Haschlerovým jidášem se nakonec stal režisér Václav Bínovec. Ten v roce 1939 režíroval snímek Městečko na dlani a Haschlera k sobě dostal jako umělecký dozor. Nedůvěra producentů v jeho talent ho nesmírně štvala. Stejně jako písničkářova obliba u členů štábu, kteří většinu svých problémů konzultovali právě s ním. Osudovým se pro Karla Haschlera staly večery v místní hospodě, kde pro pobavení filmařů zpíval velmi odvážné písničky. Netrvalo dlouho a odvezli ho k výslechu na gestapo. To, jestli si sám neuvědomoval vážnost situace, můžeme dnes jen těžko posoudit. Faktem zůstává, že 2. září 1941 přijelo několik mužů v dlouhých kožených kabátech přímo na plac a písničkáře společně s dalšími 4 lidmi zatklo. Za udavače byl tehdy považovaný právě režisér Bínovec. A to i přesto, že svoji vinu odmítal a do konce svého života tvrdil, že s udáním neměl nic společného. Poslední nadějí byla pro Karla Haschlera jeho láska Lota. Ta strávila na gestapu dlouhé hodiny. Byla předvolána k celkem 22 výslechům. Přestože se snažila ze všech sil obměkčit nekompromisní Němce, nepovedlo se jí to. 17. října 1941 byl slavný kabaretier převezený do koncentračního tábora v Mauthausenu. Bylo mu jasné, že se odtamtud už nikdy nedostane. Poslední radostí jeho života se tak stal dopis od Loty, ve kterém mu psala, že bude otcem. Potom následovalo už jen nekonečné mučení. Dozorci si užívali, že mají na pospas známou osobnost a věnovali jí náležitou pozornost. Haschlerovi bylo odpíráno jídlo a pravidelně byl vytahován ze své cely, aby ho mohli strážci mlátit do bezvědomí. Jeden z nich mu v opilosti způsobil otevřenou ránu na noze a protože ji nikdo neléčil, dostala se do ní vážná infekce, která se postupně rozrůstala i do zbytku těla. 21. prosince Karla Haschlera dovedlo několik mužů na dvůr, kde ho pevně spoutali. Poté vzali hadici s ledovou vodou a celého ho zmáčili. Zapálili si cigaretu a sledovali, jak se Karel Haschler mění v kus ledu a pak to celé ještě několikrát zopakovali. Teprve, když byli s tloušťkou ledu na jeho těle spokojení, odešli se zahřát a jeho bezvládné tělo nechali ležet na dvoře. Karel Haschler nakonec následkům mučení ještě ten týden podlehl.
Dodnes je považován za zakladatele české písničky. Z jehož talentu stále čerpá inspiraci mnoho českých skladatelů a textařů. A zároveň také za jednoho z největších vlastenců, který odmítal mlčet, když se jeho vlast dostala do područí nepřítele. A co musí vytrpět? Dobrý tro, lidičky. Dobrý tro. Jen tam nahoře je veselo. Jem se daří dobře, ale my chudáci tady musíme čekat na chlebiček z botru. A nemuseli bychom. Co bysme jedli? Jen kdybychom si uměli dupnout. Tak nás zavřou. Zavřou jednoho, když si dupne. Zavřou dva, tři, deset. Ale kdybychom si dupli takhle všichni najednou. Tolik kriminálu nemají. Prosím vás, dejte si pozor na hubu. Vidíte? Protože takhle mluvili naše babičky a naši dědečkové a protože všichni tak dnes mluvíme, protože jsme se tomu naučili. Jen proto jsme si nechali všechno vzít, jen proto nás takhle zvotročili. Dědek potrok, táta potrok, celý národ potroků. Do boje jdou za své pány, hudba hraje do kroku. Volnost, právo, řeč i statek, mocný pán jim mohl vzít. Ale svatý odkaz matek bude věčně žít. Svoboda je svoboda, bez té nelze žít. Tu nám nikdo neprodá, pro tu musíme se být. Dokud potrok pánům slouží, po svobodě jenom touží, nebude jí mít. Tu si musí být dobít. Svoboda, bez té nelze žít. Tu nám nikdo neprodá, pro tu musíme se být. Thank you.